Kuchta. Už může vyšlo. Pate Kuchta, na výšlo! Patera. Martin Brocha. A teď je tu možnost pro Jágra. Kapička! Sloboda. Dobrý den. Semifinále Extraligy rozhodlo o tom, že si letos o mistrovský titul zahrají Třinečtí oceláři a brněnská Kometa. Zatímco Brňané obhajují loňské zlato, oceláři se probojovali do finále po 3 letech. Rozhodne o konečném triumfu třinecké mládí anebo brněnská zkušenost. Kromě extraligového finále se budeme věnovat také startu play-off v zámořské NHL a opět probereme také reprezentační scénu. V dnešním Hockey Focus podcastu vítám Karla Knapa z MF Dnes. Ahoj. Ahoj, dobrý den. A Otu Dubna a Tomáše Řandu z webu čtsport.cz. Ahoj. Ahoj. Od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Na úvod se podívejme na obě semifinálové série Extraligy. Souboj mezi Plzní a Kometou se dal považovat za předčasné finále. Letošní vítěz základní části narazil na obhájce loňského titulu. Brňané potvrdili standardně vysokou výkonnost ve vyřazovacích bojích a po 5 zápasech si vybojovali postup do boje o titul. Západočeši nenašli recept na Kometu, zejména v domácím prostředí, kde hráli všechny 3 duely. O to, čím si to vysvětluješ? Já když jsem viděl Kometu jak proti Vítkovicím, tak proti Plzni, já jsem neviděl silnější tým od té doby, co začal úpadek Vsetína. Oni přesně v každém okamžiku vědí, co chtějí hrát. Mají organizovanou hru a hlavně mají sebevědomí. Ta Plzeň, ty první 2 zápasy byly z mého pohledu vyrovnaný herně. Možná i Plzeň měla víc šancí, ale Kometa dokázala tu pravou chvíli zabrat a vždycky potrestat tu malou chybu, kterou ta Plzeň udělala, protože ten největší rozdíl, který jsem viděl třeba ve hře obrany, je, že Karlec už mi přišlo, že na tuhletu fázi playoff už rychlosti úplně nestačí a ve chvíli, kdy se zároveň Plzni zranil Kindle, tak oni tam neměli nikoho, kdo by nějaký usměl tu defenzivu a jinak ta plzeňská obrana je hrozně mladá. Zatímco, když se podíváme na obranu Komety, tak tam je Němec, Gulaši, Krejčík a takový Barenka, dokonce 2 zápasy seděl na tribuně. Takže ten rozdíl právě v zkušenosti a v síle té obrany byl v té sérii hodně znát a proto také Kometa postoupila poměrně hladce do finále. Já začínám Kometu trošku podezírat z toho, že schválně končí v základní části tak, aby mohla začínat série venku. Mně přijde, že jí to náramně svědčí to, že jede ven. Většinou se jí podaří vyhrát hned první zápas, tím se uklidní. Ten potenciální favorit té série je trošku znervózní a ve chvíli, kdy Kometa přidá to druhé vítězství, tak už se veze na té vlně, kterou dokáže přenést do toho domácího prostředí, kde se může spolehnout na skvělé fanoušky, kteří je táhnou. Ten soupeř potom už marně se něčeho chytá v té sérii. Myslím si, že Plzeň potvrdila to, že ve chvíli, kdy nesplnila tu roli toho favorita, aspoň těch prvních 2 domácích zápasech, tak potom už se neměla o co opřít. A ve chvíli, kdy v tom 3. zápase byl stav nerozhodný 2-2 na konci zápasu, Plzeň vlastně tlačila, tak Brno udeřilo z protiútoku, což je jejich velká zbraň. A tam si myslím, že se zlomila celá série. Ve chvíli, kdy Brno odskočilo na vedení 3-0, tak bylo víceméně jasné, že už to nepustí. A navíc ty statistiky z minulých let potvrzují, že v českém playoff na rozdíl například od NHL, tak se zatím žádnému týmu nepodařilo nepříznivou sérii otočit. A mně přijde, že je strašně důležitý, že Kometa dokáže načasovat formu na tu klíčovou část sezony. Myslím, že se jim to podařilo už loni, že jeli podle stejného receptu, že vědí, kdy jak potrénovat, kdy třeba trošičku povolit, aby zrovna na jaře byli v té nejlepší formě, kterou mají. A ještě tady nepadlo jméno brankaře Čiliaka, který stejně jako loni prostě chytá skvěle a od toho brankaře se v hokeji odvíjí hodně. Zatímco přísnější měřítka snesl při závěrečném hodnocení v plzeňském dresu pouze Milan Gulaš, tak z Komety se vedlo více hráčům v čele s Martinem Eratem, Hinkem Zohornou a Martinem Nečasem. Kde hledat, Karle, příčiny rozdílné formy nejlepších hráčů na obou stranách? To těžko takhle úplně odhadovat, ale myslím si, že opravdu Kometa dokázala načasovat tu formu, měla ten luxus, že mohla rozložit tu sílu do více útoků. Plzeň v okamžiku, kdy nefungovala spolupráce Mertl Gulaš, tak nebo nefungovala tak jako v základní části, tak prostě byla poloviční. No. To je ještě klobouk dolů před Milanem Gulašem, který když se zranil těsně před olympiádou, tak to vypadalo, že playoff vlastně vůbec ani nebude hrát. Obdivuhodný, jak se dal do pořádku, skvělý, jak hrál, ale přece jenom Mertl se neprosazoval tolik jako v základní části, kdy byl nejlepší střelec. Jo. A myslím si, že ta druhá vlna, takový ten podpůrný scoring, taková ta vyrovnanost v těch lineách prostě chyběla Plzni.
Na druhého finalistu se muselo čekat do šestého duelu, než oceláři využili třetí postupový matchball a přešli přes vzdorující Hradec Králové. Slezané se nakonec na poslední krok pořádně nadřeli, když s Východočechy sehráli tři prodlužované zápasy v řadě, včetně rozhodujícího klání, které ukončil Ondřej Kovařčík. Tomáši, co podle tebe Hradci chybělo k tomu, aby přes oceláře mohl postoupit? Z mého pohledu se v Hradci sešly dvě nepříjemné věci najednou. A to byly špatné vstupy do utkání, kdy neustále museli dotahovat skóre, většinou prohrávali po první třetině. V sérii s Libercem to ještě zvládli, tam hlavně potom na konci série jim pomohlo právě to, že vstřelili první branku a potom tou svojí defenzivou pověstnou si ty výhry uhráli, ale právě proti Třinci už tedy už narazili. Ruku v ruce s tím se vlastně Hradec potýkal s tou špatnou produktivitou. Jediný vlastně, kdo vyčníval, tak byl Radek Smolňák, tam ta sázka na angažování tohoto hráče na, řekněme, na poslední chvíli, na ten vrchol sezóny, ta vyšla. Smolňák střelil 5 branek a z toho 4 vítězné v playoff. Takže tomu jako jedinému bych řekl, se dařilo v útoku. Jinak ta útočná potence byla velice špatná. Červený Cingel po 3 gólech. Jaroslav Bednář jediný gól v playoff. Tam byť teda nechci házet veškerou jako vinu za ofenzivu na Bednáře, ale v těch minulých letech se Hradec trošku spoléhal na to umění Bednářovo a ve chvíli, kdy i on se svým způsobem trápil, tak nebo nebyl tak vidět, nebyl tak dominantní, tak se s tím trošku svezli ti spoluhráči. Já si myslím, že se podepsalo na tom výsledku té série i to, že Hradec měl nejstarší tým a přijde mi, že hraje jako nejstarší hokej, takový 10-15 let dozadu. Když se člověk podívá dneska, jak se hraje v NHL nebo na mezinárodní scéně, tak je ten hokej mnohem rychlejší, dravější. Hradec měl spoustu zkušených, šikovných, dříve skvělých hráčů, ale myslím, že ten tým byl za Zenitem a oni tam prostě dlouhodobě nedávají moc veliký prostor mladým hráčům a myslím, že na to docela dojeli, protože i když Třinec, jak tady padlo, že má mladý tým, já bych si teda mladý tým představoval ještě tak aspoň o 5 let mladší, protože NHL tam jsou úplně jiný mladí hráči a excelují v 18, ve 20, ve 22 letech, zatímco v Třinec tam má okolo 23-24 hráče maximálně, ale zrovna ti byli v té sérii skvělí, takže to je možná dobrá cesta, dobrý signál, jak osvěžit český hokej, nespoléhat na 35-tníky a 40-tníky, dát co největší prostor mladým hráčům a ono se ukazuje, že to nemusí být čekání na to, jak se to jednou vyplatí, ale že to může vyplatit hned. Oceláři potvrdili, že se umí s absencí střelce Martina Růžičky vypořádat a Třinec se nadále může spolehnout na své mladé hráče, kteří doplňují zkušené spoluhráče a tahouny produktivity Jiřího Polanského a Vladimíra Svačinu. Jaké aspekty třineckého úspěchu bys se ještě přidal o to? Já bych určitě se zastavil ještě u té čtvrté formace s Čenčalou, bratry Kovařčíky a vlastně v tom posledním zápase tam hrál Aron Chmielevský. Tahle ta lajna, která hrála skvěle už ve čtvrtfinále, dala v té semifinále sérii přesně tolik gólů, co celý Hradec dohromady. Bylo to 9-9. Pro Hradec, který je velmi zkušený, a my jsme tady mluvili o tom, že Hradec dokáže vyhrávat na 1-2 góly. Problém je, že on v té sérii dal víc než jeden gól, tuším dvakrát. A ve chvíli, kdy se mu zároveň přestane dařit v obraně, tak ten tým s tím hokejem, jaký hraje, má hrozný problém. Ono, kdyby jim to vycházelo směrem dozadu, Rybár to zavřel, tak se dá vyhrávat v playoff 2-1. Ale ve chvíli, kdyby nevycházely začátky utkání, kdy vlastně vždycky v každém zápase dal Třinec první gól, tak v tu chvíli ten Hradec s tím systémem hry, jaký měl s tím strašný problém. A rozhodně bych vyzdvihnul brankáře Hrubce, který si myslím v tom přímém souboji Rybára hodně zastínil. Já bych podpořil tvoje slova se Šimonem Hrubcem. Já jsem se podíval ještě jednou na ty výsledky celé série, tak Hrubec v prvních třech zápasech inkasoval vždy jenom po jedné brance. To je naprosto ideální stav. A v celé sérii, pokud se bavíme o prvních 60 minutách bez těch prodlužovaných zápasů, tak inkasoval jenom 7x v 6 zápasech. To je parádní forma. A jak se ukázalo, tak Třinec se dokázal vypořádat s tou absencí Růžičky a ty góly právě začaly dávat jiní, takže jim se to sešlo perfektně a Hrubec potvrdil tu skvělou formu teď vlastně s vrcholem sezóny, kterou si přenesl z Ligy mistrů. Ono je vlastně kolikrát může mít pozitivní účinek na tým to, že tu hvězdu ztratí, že se vlastně jako semkne, přestane se ohlížet na to, co hvězda předvede, kolik gólů nastřílí a tohle byl případ Třince, který opravdu jako dokázal se nenechat zbourat nepřítomností svého kanoníra. Hned po vypadnutí potvrdil Jaroslav Bednář dřívější rozhodnutí, že tahle sezóna bude jeho poslední v kariéře. Šikovný útočník, skvělý střelec a zároveň tvůrce hry tak ukončil působení na ledě s historickou bilancí více než
300 vstřelených branek a 650 bodů v 745 extraligových zápasech. Co jste na Bednářově hře oceňovali nejvíc? Asi nejvíc z toho hokejové myšlení. On byl vždycky o tu myšlenku napřed, kromě teda toho, že měl skvělé hokej, ruce, dával góly s lehkostí, přidávky dával fantastické, nečekané, tak právě to myšlení, kdy bylo myšlenku napřed proti hráčům, tak bylo nejvíc vidět v těch zápasech. Navíc, kde působil, tak byl vždycky úspěšný, má několik titulů z různých soutěží, výjimečný hokejista. Já si ho pamatuju, ještě když hrál na Slávii, ještě když byl nováček na Slávii, tak to ještě vdaleka tolik nemohl spolíhat na svoji šikovnost a zkušenost, to byl naopak rychlík, to byl rychlé křídlo a on se v té kariéře samozřejmě jako musel hodně vyvíjet jako hráč a vlastně v to, co jsme viděli teďka v poslední době, tak se vyvinul skrz různá období. Já jsem ho viděl třeba i v Omsku, svatá pravda, on opravdu dokázal, především v těch evropských soutěžích se dokázal prosadit, v NHL mu to úplně nikdy nesedlo, možná i protože nedostal třeba úplně ideální roli, kterou by potřeboval v týmu, to znamená opravdu být jako tím prvním, maximálně druhým křídlem. Určitě v průběhu té kariéry měl jako hodně různých rolí, hrál s Jágrem v útoku v Omsku a ta jeho kariéra určitě byla bohatá. Zároveň, co můžu o Berínkovi říct, tak to byl vždycky jeden z nejzajímavějších a nejvtipnějších respondentů na rozhovory, takže určitě to je velká škoda, že mizí ze scény. Ve finále extraligy se tak poprvé střetnou třinečtí oceláři s brněnskou Kometou. Narazí tak na sebe tým s omlazeným kádrem proti zkušenému obhájci titulu. Tak komu ve finále věříte víc a jak by se podle vás mohl souboj o extraligového mistra vyvíjet? Já si myslím, že je Kometa favorit, i když bude začínat venku, i když vlastně tady jsme si řekli, že možná je to dokonce i výhoda pro ně. Ten tým je opravdu jako dobře naladěný, dobře vedený, velmi si věří, což se třeba ukázalo i po té, co ztratili ten jeden zápas Plzní, tak ten následující, kdyby někdo mohl jako pochybovat, jak se to na nich podepíše, nepodepíše, jako dali dost ráznou odpověď na to, jak na tom jsou, vyhráli docela přesvědčivě. Dovedou hrát takový ten, řekněme, klasický český styl, založený spíš na chytrosti a na kombinaci, ale mají tam i tu výbornou dravou lineu s Nečasem v centru, takže jsou tam i různý styly, klapou jim přesilovky, takže si myslím, že Kometa měla vyhrát. Ono je to hrozné kliše, ale teda myslím, že v téhle sérii bude ještě asi stokrát důležitější ten první zápas. Kdyby totiž Třinec vyhrál, tak mu to dodá hrozné sebevědomí a oni si v tu chvíli si řeknou, my si můžeme hrát. Ve chvíli, kdyby Kometa vyhrála ten první zápas, tak přece jenom ten Třinec ví, jak hrál Kometa proti Vítkovicím, jak hrál proti Plzni, a že to je vlastně pořád to deja vu stejný. Prostě Kometa přijede ven, vyhraje první zápas, uklidní se a pak už se hraje to svoje a ten soupeř prostě na ní už jako nedosáhne. Ale kdyby se Třinci povedlo vyhrát první zápas, tak ta série může být hodně zajímavá. Já se obávám, že ve chvíli, kdyby Třinec ten první zápas prohrál, tak to může mít stejný průběh jako proti Plzni, jako proti Vítkovicím, vlastně jako proti komukoliv. Možná ještě dalším potenciálním faktorem by mohla být třinecká únava, neboť Třinec si prožil dlouhou sérii s Pardubicemi na 7 zápasů, s Hradcem na 6 zápasů, byly tam i nějaká prodloužení. A možná, že se ani nebavím tak o fyzických silách, jako o těch psychických, kdy čelili prostě tomu nepříjemnému konci série s Hradcem, kdy se jim nedařilo ukončit tu sérii a postoupit do finále, a s tím dalším zápasem i vzrůstala se myslím trošku nervozita na straně Třince. Kdežto Kometa ta měla de facto dvě rychlé série, pošetřila síly, což vyhovuje právě těm starším hráčům Komety, opět budu začínat venku, takže jsem zvědavý, jestli se ta únava nějak projeví, a pokud ano, tak Kometa bude mít určitě návrh. Hodně důležité je ještě role vlastně těch tahounů Komety. Martin Hrad je proslulej tahoun, který může klidně třeba každý den přijít na zimák a reptat a nadávat, co je všechno špatně a co by se dalo zlepšit, a vlastně udržuje ten tým v takové jako věční pozornosti, že tam nikdo nepropadne nějakým představám, jako že jsme dobrý a tak, to opravdu jako nedopustí. Plus mají ještě Čermáka, že jo, dalšího velice zkušeného hráče, který jako dá pozor na to, aby tam nikdo nic neflákal, a tohle jsou taky jako velmi dva důležitý muži pro zbytek playoff. Přímé přenosy z každého hracího dne finálové série mezi Třincem a Kometou můžete sledovat na ČT Sport a webu čtsport.cz. První zápas je na programu v sobotu 14. dubna. Pořad Boli hokej živě startuje v 18 hodin. Zatímco v Česku finále playoff teprve bude startovat, ve Španělsku už je o novém šampionovi rozhodnuto. Ptáte se, proč rozebíráme právě nepříliš hokejovou zemi? Protože při vítězné jízdě týmu Čury Urdin nechyběl ani český zástupce Pavel Mrňa.
Pavle, ať si posluchači udělají představu, jakou podobu má playoff hokejové ligy ve Španělsku? No, já jsem říkal, když jsem takový porovnal, tak pro mě to mělo stejnou úroveň jako v Anglii. Asi tak bych to nějak přirovnal. Mm-hmm. Bych řekl, že to bylo tak asi pro mě stejný. Kdybyste to mohl rozvíst třeba, jakou podobu má třeba anglický hokej, pro ty, kdo neví? V Česku bych to přirovnal nějaký ten střed třeba druhý ligy, mm-hmm. v Česku nebo druhý ligy, extraliga, první liga, v té druhé ligy. Samozřejmě některé zápasy jsou horší, některé lepší, taky záleží prostě, s jakým týmem člověk hraje. Ale tak něco jak ta druhá liga krajač, která je něco prostě takový mezi, no asi. Mm-hmm. V čem váš tým byl silnější oproti zbylým celkům? Je, že my jsme měli v týmu, myslím, že to jsem někdo viděl, že jsme měli 7 reprezentantů ze Španělska, takže kluci jsou fakt jako super, nebo že jsou jako dobrý hráči, plus jeden náš hlavně golman, to byl základní článek, protože ten hrál i ve Francii v Magnuslize a ten vyhrál s Birankovem ligu, takže my jsme měli základní kámen golmana. Toho nemít, tak bychom asi nebyli tak dobrý. Ale měli jsme jakoby fakt, že měli jsme ty reprezentanty, tak to bylo znát proti jiným týmům. Vy jste ve Španělsku první sezónu a hned jste získal titul a navíc v bodování jste byl blízko vítězství, tak jak jste si ten celý ročník užil? Já jsem se to absolutně užil, pro mě to byla, jak jsem řekl, taková 7-8 měsíční dovolená. Pro mě to bylo úplně super, protože já jsem měl super město, super ty podmínky, které jsem dostal, takže pro mě to bylo prostě úplně bomba. Kdybych teď řeším, jaká právě, jestli se budu vracet nebo nebudu, když přijde ta nabídka, kterou já jsem s ním o tom bavil, tak se budu vracet. Tady v Česku nic nedrží, takže pro mě mě baví cestovat, takže já jsem byl absolutně spokojený a když to dobře dopadne, tak se vrátím zpátky. A zatím to vypadá, že to dopadne? Zatím na 90% vypadá, že se vrátím. Mm-hmm. Vy jste do týmu přišel jako útočník, ale předělali vás na obránce. Jak se to stalo? A jak vám to vlastně sedělo? Já už jsem to měl dopředu daný, že protože oni právě útočník už tam byl ten Slovák, kterým jsme spolu hráli, ten Vladimír Lantoš, kým jsme hráli dřív. Mm-hmm. A oni právě útočníka měli, ale sháněli beka. A já už jsem párkrát toho beka hrál, tak říkám, tak jim řekněme, že jsem hrál prostě beka, že to zkusím, nebo jakoby, že jsem to hrál, že to prostě hrál budu. A samozřejmě oni jakoby věděli, že jsem útočník, ale měl jsem takový ty ofenzivní chodky, jsem prostě byl ten čtvrtý útočník, ale musel jsem samozřejmě vědět, že budu bránit a docela mi to vyhovalo, protože já i v Česku hrajou inline, tam hrajou v obránce, tak jsem nějaký lehký návyky z toho měl. Ale jako nebyl to nějaký extra těžký přesun. Jako samozřejmě, když jsem bránil, tak bylo vidět, že jsem zlučený, že jsem obránce, ale nějak jsem si s tím myslím, že docela dobře popasoval. Jak se vůbec hokejista do takové soutěže dostane? No přes kontakty. Já jsem nikoho neznal a právě ten spoluhráč tam se mnou byl, tak tam nějaký kluci dřív hráli, takže prostě díky tomu, že jsme tady tím klukem jsem hrál oni na Slovensku Michalovský, tak prostě díky kontaktům. Jinak asi prostě to nejde. No. Už jsme to nakousili trochu na začátku, ale jak byste popsal obecně úroveň španělského hokeje a zaskočilo vás třeba během působení něco konkrétního? No tak zaskočilo, musel jsem to jakoby říct, že jsem nečekal, jaký bude mít, jakoby, že jsem jakoby koukal třeba na internet, že jaká je hala tady to, tak to byla klasická hala, jakoby co mají ty druhý ligy, jako fakt hezká. My jsme tam měli jako super zázemí, my jsme měli maséra, fyzio, prostě cokoliv, věci, které jsem fasoval, jako že jsem neměl s ničím problém, tak to mě docela překvapilo, že jsem teda čekal, jako do čeho půjdu, ale musím říct, že to bylo úplně super. Já jsem tam měl třeba srovnatelný i s první ligou jako u nás. To jsem byl hodně překvapený. Jaký je tam vlastně život? Vy žijete na severu, u moře, tak jaké to je? No úplně jiný, ten španělský život, prostě jak oni mají ty siesty, tady to, že to prostě není jak v Česku uspěchaný, oni si prostě jdou na 2 hodiny v obědy, jdou si na kafíčka, plus jako super, já jsem prostě měl tu pláž, takže my jsme trénovali večer, prostě některý dny jsem chodil, jako my profesionál jsme chodili ráno, a prostě jsem si ráno šel na pláž zatřičit, večer jsem šel na led, takže jsem se to absolutně užíval, no. Vyšel jsem z tréninku, ten vzduch na mě dýchlo to moře, palmy, takže úplně taková super dovolená, no. Takže váš případný návrat, to by zase byl trochu náraz asi. Asi jo, zase, a mě jakoby třeba musím říct, že jsem se bál, jakoby kvůli bude jenom zápas, my jsme odehráli nějaký, protože jsme byli i na pohárech. Jsme odehráli 29 zápasů, takže to už jsem v poslední době jsem vždycky ve Francii bylo 22 zápasů. Takže teď jsem říkal, že bych se nevím, jestli bych se dokázal překvapit, že zpátky naskočit do 50 kol, abych to zvládnul. Sledujete dění v extralize? Jo, tak samozřejmě koukám, protože tam znám kamarády hodně, tak na to koukám. Jako na první ligu tolik ne, spíš jakoby extraligu, anebo ty týmy, kde mám nějaký kamarády, tak tam koukám, ale samozřejmě jo, teďkon třeba jak na to playoff, na to playout, že na hlavu docela koukám, tým držím palce, takže jako docela to sleduju. My jsme teďka v tom dnešním díle podcastu probírali právě playoff i baráž. Jaký je váš osobní tip, jak to dopadne? No já teda doufám a věřím té hlavě, že to udrží, protože klukům to moc přeju a myslím si, že Kladno postoupí. Myslím, že tam asi Jarda trošku vyhecuje, že to samozřejmě pro ty kluky mladý je to prostě takový zadostí učení, tam prostě mají takovýhle na střídačce, tak si myslím, že Kladno a Jihlava, myslím já.
A co se boje o titul týče? No, tam, jakož jsem Pražák, tak to nepřeju Brnu, tak doufám, že vyhraje Třinec. Přeji Třinci. Jako Brno si teda myslím, že vyhraje, že jako v té hrou, co jsem viděl, tak hrou fakt jako v neskutečném laufu, že jsou fakt jako super, ale přál bych to Třinci. Pokud si chcete přečíst příběh Pavla Mrni o tom, jak se dostal do Španělska, na webu čtsport.cz naleznete rozhovor z prosince, kde se dozvíte celou řadu dalších zajímavých informací. Na opačném pólu extraligového dění se překlopila baráž do druhé poloviny. Do nepříjemné situace se dostal Litvínov, který prohrál po druhé v řadě a navíc po třetí za sebou na domácím ledě přenechal všechny body soupeři. Chemici se tak rázem ocitli na posledním místě baráže, naopak Kladno se po šňůře tří výher vyhouplo tabulkou vzhůru a nadále překvapuje. Co podle vás musí Litvínov zlepšit, aby se v extralize zachránil? Podle mě Litvínovský problém je v hlavě. V tom zápase teďka posledním s Karlovými Vary, oni po první třetině vedli, přišli z kabiny, dostali dva rychlé góly a ten tým úplně vypadl z role. V tu chvíli prostě Vary byly všude o krok dřív, vyhrávali souboje, přidali třetí gól a na tom Litvínovu už bylo vidět, že jako mentálně nemá sílu na to, aby ten zápas dokázal zvrátit. A ve chvíli, kdy tohle to není, teď nebudu říkat žádnou zjevenou pravdu, tohle to není klasická tabulka o 14 týmech, kde hrajete po každém někým jiným. Tady každá vaše ztráta je zároveň zisk někoho jiného v té malé tabulce. To znamená, že každá porážka bolí dvakrát tolik a 4bodový rozdíl na tým postupový nebo řekněme na pozice udržení se může zdát pětkou před koncem vlastně, že to ještě není nic. Ale ono, když dvakrát vyhrajete, tak to nic není, ale dvakrát prohrajete, tak je to v podstatě konec. Takže pro ně teďka nejdůležitější bude, teď hrajou dva zápasy, hrajou v Kladně a budou hrát si hlavou, tak pro ně je strašně důležitý se nějakým způsobem zmobilizovat a dokázat tyhle ty zápasy zvládnout, protože jestli by nedokázali vyhrát na Kladně, tak ta jejich situace pak už bude dost obtížně zhratelná. Co musí hlavně zlepšit, tak podle mě defenzivu. Byť teda v útoku to také není žádná sláva, tak dostávají hodně branek a jsou tam strašné díry v obraně, a což je svým způsobem zarážející, když na střídejce je hlavním trenérem bývalý obránce. Myslím si, že ta defenziva ta je dost sráží. Možná je trošku překvapuje, že na Litvínov dolehla ta tíha okamžiku, i když Litvínov nehraje tu baráž poprvé. Trošku mě zaráží, že ti zkušení hráči se s tou situací neumí nějak, nebo doteďka se neuměli lépe vypořádat. No, tam se bohužel asi sype skoro všechno. Tam oni skvěle začali, oni vyhráli myslím dva z prvních tří zápasů, možná dokonce první dva, takže to vypadalo dobře, ale myslím si, že to může být problém i trošku s fyzičkou, protože je konec sezóny, dobře by Litvínov mohl nějakým způsobem odpočívat, ale jeho klíčoví hráči přesně, prostě jim okolo 35 let, Viktoru Hýblovi a Lukešovi, že? Takže ono se může zdát, ta baráž není nic extra, žádná velká zabíračka, nicméně hrají se tři zápasy týdne a vlastně všechny jsou na doraz. Když se hraje zápas proti Kladnu, to s tím svým totálním hokejem to fakt jako dá zabrat. I ty zbylí dva týmy jsou na tuhle úroveň samozřejmě jako velice kvalitní a je vidět, že prostě těm tahounům litvínovským chybí jiskra a myslím si, že se tam opravdu jako vkrádá do těch hlav jako ten hrozný pocit toho, že prostě můžou být zrovna oni u toho, když Litvínov poprvé sestoupí z ligy, a takový to, jak se vždycky říká, že baráž je asi nejhorší soutěž, která se jako dá hrát z toho psychického pohledu, tak to zjevně na ně doléhá. Zatímco třeba to Kladno nemá vůbec co ztratit, že to může jít jenom nahoru. Vary v podstatě dobře, taky se chtějí po roce vrátit do ligy, ale taky jsou v pozici, kdy když nepostoupí, tak se nic zas tak strašlivýho nestane. Myslím si, že na tom Litvínově největší psychický tlak a že i ten přispívá k tomu, že prostě hrajou mizerně. Ty jsi, Karle, zmínil Kladno, to se po pomalém začátku nastartovalo k vítězné sérii a výrazně se vrátilo do boje o extraligu. A to i přesto, že se stále musí obejít bez Jaromíra Jágra, který pořád není k dispozici. V minulých dnech však médii proběhla zpráva, že legendární útočník ještě neuzavřel ve svých myšlenkách kariéru v NHL a příští sezónu by tak mohl řešit nečekané dilema. Zdá rád zakladno v extralize anebo zkusit ještě jeden ročník v zámoří. Jaký vývoj ohledně Jágra očekáváš? No, co se týče toho nejbližšího, tak včera, když jsme se potkali na křtu knížky Pavla Koláře, tak říkal, že se nějakým způsobem udržuje ve formě, že úplně nelze vyloučit, že by naskočil ještě do baráže, ale už vlastně, když jsme se bavili o 14 dní dřív před baráží, tak říkal, že pokud Kladno bude šlapat, tak že se do toho nebude plést, že vlastně by nechtěl do toho týmu zasahovat.
ono opravdu je pro to mužstvo obrovský zásah, když do něj nastoupí Jágr. Teď už by to asi nebyla taková půmelice, jako když on přijel z Ameriky, kdy spousta těch kluků se ohlížela, co teda ukáže, co předvede, jak ten zápas rozhodne. Pavel Patra mi vyprávěl, že vlastně to měli úplně stejně, když se vrátil dřív z těch svých angažmá na Kladno, že opravdu 5-6 zápasů trvalo, nežli začali se ohlížet sami na sebe, nežli začali se soustředit na to, co předvedou oni, a přestali jenom hlížet, co předvede božský Jaromír. A teďka teda už by ta situace byla trošku jiná, než když se vrátil z Calgary, ale pořád by se museli nějak rozhodit liney, že on Jágr vyšel určitě na přesilovky a spousta věcí by byla jinak. Pokud ten tým, který teďka funguje výborně, v tom pokračoval, tak myslím si, že je od Jaromíra dost moudrý do toho nezasahovat a nechat ho šlapat dál. A co se týče nějaký tý dlouhodobější vize, tak podle mě i podle něj je šance na to, aby se vrátil do NHL malinká. On osobně ji vyčíslil na 0,0001%, jestli si to dobře pamatuju. Já bych ji viděl trochu větší, a nicméně on o tom těžko teďka může přemýšlet, když vlastně není schopen ani trénovat pořádně naplno s mužstvem, natož hrát baráž o extraligu, natož přemýšlet o tom, že by příští říjen byl schopen naskočit do nejlepší ligy na světě. Takže on, jak sám říká, si nechává tuhletu myšlenku zastarčenou někde v hlavě a bude ji používat jako motivaci, že to není jako úplně 100% vyloučený, že ta šance tam jakoby je a že kvůli ní se přinutí třeba jako víc trénovat a dovede ho to třeba minimálně na extraligový level, že třeba bude schopný, nebo třeba se ještě zase jednou vrátí do nároďáku, když na to bude mít formu. Prostě tu myšlenku si nechá, jak on říkal, oblbovat svůj vlastní mozek, jinak se to dá nazvat jako motivace pro to, aby dřel a třeba už to nedotáhne až na ten úplně na tu nejvyšší úroveň, ale bude třeba někde o kousek pod ní a stejně to furt ještě bude pecka. Posloucháte Hokej Focus podcast. V další části se podíváme také na zajímavosti z nároďáku a zhodnotíme dění v zámořské NHL. Český národní tým je v plné přípravě před blížícím se světovým šampionátem v Dánsku. V rámci Eurohockey Challenge se národní tým střetl dvakrát s výběrem Švýcarska a připsal si dvě jasné výhry. Co ty první přípravné zápasy ukázaly, Tomáši? Zatím se jedná o začátek přípravy, takže spousta hráčů ještě není k dispozici vzhledem k rozjetým playoff v evropských soutěžích, respektive NHL. Takže prostor dostávají mladí, to si myslím, že je ten hlavní moment. Zapracovávají se jak mladí hráči, tak úplní nováčci. Kdybych měl vypíchnout ještě něco z herní činnosti, tak myslím si, že trenéři se snaží o zlepšení hry, zejména obranných řad. A to, co se týče zejména v podpoře ofenzivy, protože v minulosti už byla nějaká snaha více zapojovat obránce do útoku, do forecheckingu, ten takzvaný pinching, ten se hodně zlepšil, ale stále chyběla v minulosti nějaká gólová podpora od těch obránců. To se právě v těchto dvou zápasech, byť teda těžko dělat z toho nějaké hlubší závěry, tak se zlepšilo a několikrát se prosadili čeští beci, kteří vhodně doplnili právě tu útočnou snahu. Takže myslím si, že v těch přípravných zápasech se na tom bude dál klást důraz a snad se ta snaha přenese i potom na šampionátu Dánska. Byť teda s pozměněnou sestavou, protože to, co teď vidíme, tak skutečně asi jenom pár hráčů se podívá na šampionát. No, já si myslím, že ono zas tak asi málo těch hráčů tam nezůstane. Já vzhledem k tomu, že v NHL už zas tak obrovskou zásobu posil nemáme, jako to bylo třeba před 10 lety. A plus spoustu těch hráčů hraje se zraněními, nakonec neprojde prohlídkami nebo jim končí smlouva. Odtud bych nějakou obrovskou vlnu posil neočekával. A vlastně ani v těch finálových týmech není moc hráčů, kteří by připadali v úvahu jako zásadní posily pro reprezentaci. Takže já se strašně těším na tohle mistrovství, které přijde a moc bych si přál, aby to bylo přelomové mistrovství a dostali na něm opravdu příležitost skutečně mladí hráči, protože vlastně národní tým čeká nejdéle v historii na medaili z velké akce. Naposledy ji získal před 6 lety, od té doby vlastně medaili nemá. Nikdy takhle dlouho reprezentace nečekala na medaili a aniž bych chtěl být nějak přísný nebo neúctivý vůči té generaci, která teďka v posledních 6 letech bojovala o ty medaile, tak prostě výkonnostně nemůže se srovnávat s tou zlatou generací, která byla předtím, již poslední vyslanci ještě dosluhovali, že jo, 2010, ještě 2012. Prostě tyhleti hráči na to v současné době při současné konstelaci stavu a výkonnosti týmu světových prostě na tu medaili nemá, nebo
když se k ní přiblížila, tak na ní nedokázala dosáhnout. A mně přijde, že prostě nastal nejvyšší čas, myslím, že ta změna měla přijít dřív, ale teďka je nejlepší příležitost prostě dát šanci mladým klukům, nechat hrát klidně všechny čtyři teenagery skvělý, který máme, což je Martin Kaut, Martin Nečas, dneska v noci vypad Filip Zadina v Quebec Major Hockey League, budoucí možná dvojka, trojka draftů, a Filip Chytil, že jo, je taky už v přípravě, nebo má se do ní zařadit, tak prostě tyhle ty kluky bych nechal hrát, dal bych jim prostě šanci, dal bych jim prostor. Ti kluci hrajou moderní hokej, prostě lítají po ledě, umějí to. To, že prostě někde nedodržej nějaký taktický pokyn, nebo jak říkal trenér Janda, že nemůže jet Nečas na olympiádu, protože nemá svaly a neorientuje se v obraném pásmu, fajn, ale pak máme prostě spoustu hráčů, který třeba svaly mají, orientují se v obraném pásmu, ale když je potřeba dát gol, tak ho nedají. A na tomhle troskotal národní tým prostě v posledních 4-5 letech, když už přelezl čtvrtfinále, tak nebyl schopný dát gol v semifinále nebo v zápase o třetí místo. A prostě kdy jindy vsadit na ty mladý, a nemyslím mladý, 22-letý, 23-letý Kubalík. Ne, prostě 18-letý kluky nechat jako prostě hráli Jágr, Reichl, Holík v Bernu 1990, prostě na ně vsadit, a jak to může dopadnout, vokolik to může dopadnout hůř, než s těma, řekněme, zkušenýma, osvalenýma hráčima, který se orientují v obraném pásmu. Berme to tak, že do čtvrtfinále se vždycky nějakým způsobem protlačíme, a pak jako jestli skončit pátý, sedmý, čtvrtý, to už vlastně jako nedělá ten rozdíl. Tato sezóna je specifická tím, že vlastně svůj vrchol měla už na olympiádě, která v té hierarchii jakoby hokejový je přece jenom o něco výš, protože je jedno za 4 roky. Takže by se dalo říct, že tohleto, blbě se to říká, ale je to druhořadá akce. Na druhou stranu, ty týmy tam budou podle mě silnější než na olympiádě. Třeba od Kanaděnů, co můžeme čekat, tak to jsem sám zvědavý, pokud přijede McDavid a další. V současné situaci Kanada, Rusko, Švédsko, Finsko jsou od nás odskočený tolik, že proti ním opravdu nemáme co ztratit. Druhá věc je, že pokud se potvrdí spekulace o tom, že trenér Jandač po mistrovství skončí, a ať už pod Magnitogorsku vrátí se do Sparty, cokoliv, on se určitě nebude chtít loučit bez medaile. Teďka je otázka, jestli v té situaci on prostě riskne to, vemu mladý, když to nevíde, nic se neděje. A nebo prostě půjde tou cestou toho nejmenšího odboru, vezme hráče, na který je zvyklý, s kterýma spolupracuje dlouhodobě, který hrajou prostě pod ním, a bude to vlastně stejný jako ty minulý roky. Já bych se souhlasil s Karlem s tím, že tady není co ztratit. Můžeme tam dát ty malý hráče a myslím si, že teď by se měl budovat tým pro příští rok. Příští rok je mistrovství tam na Slovensku, což je vlastně takový pořád polodomácí mistrovství, a nějakým způsobem trošku obětovat na ten turnaj proto, aby za rok, když některý z těch hráčů mladých, řekněme do těch 22, 18 až 22, byl k dispozici, aby mohli jet už prostě s nějakou zkušeností a být zase o něco lepší. Já třeba jako úplně nevidím, že by ty mladí hráči byli horší než nějaký ty zkušený, který už jako by jsou zapsaný a mají třeba 60-70 startů za reprezentaci. Já jsem třeba na olympiádě mluvil s Craigem Buttonem, což je bývalý generální manažer Calgary v NHL, a teďka sestavuje x let vlastně respektovaný žebříčky talentů pro draft NHL, a fakt jako ty hráče zná, třeba říkal, že ho Filip Chytil učil vyslovovat svoje příjmení, což je pro Kanaděny a Američany strašně těžký, a pletou do toho něco jako Scheitel a tak, takže on skutečně jako ví, jak se to jméno, to jeho příjmení vyslovuje, a fakt má jako super přehled, a on říkal, že prostě nechápe, že nemáme Nečase na olympiádě, že prostě je to opravdu i třeba vzhledem k tomu, co předvedl na dvacítkách. Takže to je hráč, který on říkal, že je lepší než polovina chlapů, který tam vůbec jako přijeli z Česka jako na olympiádu. Pro mě třeba osobně teda olympiáda mimochodem jako byla druhořadá záležitost, jako to se týče kvality těch týmů, jako to, co bude na mistrovství světa, tak to je hit paráda proti tomu, co bylo na olympiádě. Jestliže prostě tam bude hrát McDavid a Kane, no tak to je jako opravdu největší akce roku. A ještě úplně jenom poslední věc, co tady padlo, to je super, přesně myslíme na budoucnost. Na jednu stranu může Jandač samozřejmě chtít být ten, kdo se bude loučit medailí. Na druhou stranu ten jeho odkaz může být mnohem důležitější než jedna tady usmolená bronzová s prominutím. A to, že prostě on nechá tyhle ty kluky hrát, oni dostanou šanci v nároďáku, nasbírají zkušenosti, tak
se to může pro budoucnost vyplatit mnohem víc. Zatímco tenhle ten tým, který je a který v posledních, já nevím, 4-5 letech opravdu jako se vší úctou k tomu úsilí, třeba na olympiádě, jak ty kluci bojovali, jo, klobouk dolů, ale oni na to prostě takřka jistě neměli. A zatímco tyhle ty mladí mají tak vysoký potenciál, že jednou třeba opravdu s nimi, když se to dá dohromady, tak můžeme vyhrát mistrovství světa. Nebo třeba i jako udělat velký úspěch na olympiádě. Protože tohle to jsou hráči, kteří můžou hrát první, druhou lineu v NHL, zatímco tady táhli nároďák častokrát hráči, kteří byli v KHL hvězdama, jako Kovář, jo, který prostě do NHL se nikdy nedostal a patrně nikdy nedostane. Jo, občas se tady samozřejmě objevil Voráček, Pastrňák, ale to byli 1, 2, 3 špičkový hráči, jinak ten tým prostě byl průměrný. Takže třeba zrovna jakoby Josef Jandač mohl být ten, kdo jako první dá šanci týhletý mladý vlně a jednou třeba se na něj bude vzpomínat vděčněji za to, že jim tu šanci dal, než to, že jsme teda jako v Dánsku v roce 2018 jako získali teda bronz po vítězství 2-1 na Švýcarském. No. Mimochodem, když jsme do toho Jandačova odcházení, tak máš nějaké zprávy o tom, jak daleko jsou třeba jednání s Martinem Strakou nebo panem Zábranským? Slyšel jsem jenom takový jako off-record zprávy, ano, vím, že byly tyhle dva osloveni, má to nějaký fáze to jednání, už tam jakoby padlo i nějaký ne, ale pak se to zase vrátilo zpátky do hry a dokonce snad není úplně vyloučená varianta Filip Pešán ještě. Návrat na reprezentační střídačku hlásí Alois Hadamčík, který se nově ujme výběru do 18 let. Juniorskou dvacítku zase převezme právě po Filipu Pešánovi třinecký trenér Václav Varaďa. Jak tyhle změny vnímáš o to? Tak Václav Varaďa už ukázal, že s mladými umí pracovat a ukazuje to v podstatě v Třinci. Tahle sezóna je toho nejlepším důkazem. Určitě to pro ty hráče to bude obrovská persona. Stejně jako byl tvrdý na sebe a jako je tvrdý na hráče v Třinci, tak by bude tvrdý i na ty hráče v té 20 a nic jim neodpustí, což si myslím, že pro hráče v tom věku je velmi důležitý. Já tam vnímám jako jedinou problematickou věc, je jestli, což předpokládám, že bude dál pokračovat v Třinci. Mně se zatím možná i u Ačka bych tenhle ten koncept, jsem trenér v klubu a zároveň trenér reprezentaci, bych možná jako ještě zkousnul, ale u té juniorky, u těch mladých hráčů mi přijde, že by s nima měl být mnohem větším kontaktu, mnohem víc to objíždět. A když prostě máte jako vlastně full time job jako v klubu, to jako to není, že tam jako jednou denně na trénink a prostě jinak to, ale prostě tam musí člověk být prostě od rána do večera, věnovat se tomu týmu. Tak jestli bude mít vlastně jakoby čas na to věnovat se té juniorce. A co jako co zase ve chvíli, co bude znamenat pro Třinec, kdy bude na nějaké reprezentační akci. Jo? Myslím, že tady tahle jako dvojrole není úplně ideální, ale bylo to takhle vybráno a myslím si, že to není rozhodně špatná volba, myslím, že to je dobrá volba, ale vidím tam to omezení vyplývající z toho, že prostě zároveň to bude klubový trenér. No a Alois Hadamčík je poslední trenér, který udělal s 20 medaile. Tomu rozhodně nikdo neodpáře a s malými hráči měl v minulosti úspěchy. A vlastně, když jsme tady mluvili o tom odkazu Jandače, tak on sám s Hadamčík se rád chlubí tím, že vlastně on v Rize 2-6 přivedl na scénu tu generaci, která pak vlastně dokázala vyhrát mistrovství v Německu a tak, že vlastně jakoby po tom velkém zlomu Vídeň 2005, kdy jsme vyhráli to poslední vlastně velké zlato, to Německo 2010 byla, řekněme, souhra mnoha náhod a všeho možného, ale jakoby ten opravdu velký turnaj, kde jsme byli dominantním týmem a to za to bylo naprosto zasloužené, to bylo vlastně Vídeň 2-5. A potom ta generace, co to vybojovala, skončila, tak on přivedl na scénu nové hráče. To znamená, že on jakoby na práci s mladými hráči a jakoby nějaký ten čuch na tohle to určitě má. Jako jeho výhoda třeba proti Varaďovi je zase to, že není zatížen práci nikde jinde. A myslím si, že zatímco u Ačka měl Hadamčík občas problém s víc některými hvězdami, zejména z zámoří, tak u kluků, kterým je 17-18, asi jako nebude mít jako problém s tím, že by tam neměl respekt. Takže jako volba mi to přijde naprosto v pořádku. Já mám trošku problém, co se týče Alojze Hadamčíka, v tom, že vlastně my potřebujeme skutečně jako chytit vlak. Zatím, myslím to, že to jednou, jak říkal Filip Pešán, že se za tou špičkou tak jako belháme, že to není žádný trysk a myslím si, že se to týká především těch kategorií 17 do 18 let. Zatímco 16 ještě je schopná hrát vyrovnaný zápasy v podstatě skoro s kýmkoliv, tak právě 17, 18, 19, 20 ty kluci jako ztrácejí český. Tam prostě jako je opravdu potřeba sledovat ty nejmodernější trendy, opravdu třeba i teďka, když jsme se bavili s Jágrem o koučování, o rychlosti, prostě koučování, o rychlosti hry dneska. Prostě říkal, že minimálně 6-8 očí je prostě potřeba na střídačce. A naopak Alois Hadamčík vždycky tvrdil, že prostě má být head coach,
a maximálně jeden nějaký asistent. Přece jenom je to trenér ze staré školy. I co se týče takového toho hurá hokeje, který vlastně dneska je velice trendy, je v módě. Je to opřený samozřejmě o to, co se děje v NHL, kde září McDavid, Matthews, to jsou letci, šikovní hráči. A hraje se tam dost otevřeně, dokonce i letos stoupil počet gólů průměrný na zápas v NHL po nějaký době. Tak ten kult toho útoku, ten Hadamčíkovi nesedí. Hadamčík vždycky byl spíš ze zabezpečený obrany, takticky. Jo, a já si myslím, při vší úctě k jeho úspěchům a i k tomu, že on dokázal vytáhnout mladý hráče, mimochodem, když byl majitelem Baníku fotbalového, tak právě on vytáhnul Baroše do ligového týmu a pak ho výhodně, že ho prodal, to on opravdu skutečně na tohle to má jako výjimečný cit. Ale já si nejsem jistý, jestli on, i když prostě sleduje ty svý vnuky, který má v této kategorii, objel spoustu těch zápasů, jestli prostě je pravý muž pro tuhle tu dobu. Snahu českého hokeje chytit svět, chytit trendy a jestli on dokáže třeba změnit ten svůj přístup k práci, který měl dřív, prostě pod ním hrál nároďák na jistotu, ze zadu, nikam se moc nehnal, on dokonce potom i xkrát kritizoval Dačovou taktiku útočnou, třeba na světovém poháru, že jsme se prostě vybláznili proti Kanadě, jsme hráli moc, moc aktivně, ale já si myslím, že tohle to je trend, tohle to je správná cesta, jak prostě jako čelit světu a nejsem si jenom jistý, jestli je to prostě koncepční řešení. Prostě brát trenéra ze staré školy k 18, když prostě chceme být trendy a moderní a chytit svět. Přímé přenosy z přípravných zápasů české reprezentace v rámci Eurohockey Challenge i Eurohockey Tour odvysílá ČT Sport a web ČT Sport.cz. Duel Francie-Česko sledujte v pátek 13. dubna od 19 hodin a odvetu pak v sobotu od 20 hodin a 45 minut. Zámořské NHL vyvrcholila základní část, po které je jasné, že si prezident trofy pro vítěze dlouhodobé soutěže odnese Nashville. Predátoři tak budou mít ve všech kolech vyřazovacích bojů výhodu domácího prostředí. Je podle tebe, Karle, klub z Tennessee největším favoritem letošního playoff a jak bys zhodnotil přerod bývalého nováčka v jedno z nejnebezpečnějších týmů v současné NHL? No, za největšího favorita mám Pittsburgh. Já si myslím, že prostě ten tým je opravdu postavený dokonale, myslím si, že je možná dokonce silnější, než byl loni. Má zdravého bránce Letanga, což je klíčový back pro ně, který se v průběhu sezóny dostal do formy, i když úplně nezačal dobře. Ten tým okolo Crosbyho a Malkina je prostě parádní a možná úplně jako nemůžeme soudit z prvního zápasu, ale to, co dneska provedli s Philadelphia v noci, smetli 7-0, tak to naznačilo lecos. Myslím si, že na východě je hodně vysoko pasovaná Tampa, ale u ní si teda rozhodně tolik jistý nejsem. A na západě ten Nashville je určitě výborný tým, už loni hráli finále. Myslím si, že se hodně tam toho odvíjí od brankáře a od obrany. Teďka zrovna jsem četl text o Pekovi Rinem, finském brankáři, který je opravdu výjimečný, možná trošku nedoceněný, protože NHL, myslím, že dlouhodobě byl braný jako úplně nejlepší brankář Carey Price z Montrealu. Rinne je přece jenom Evropán, což taky jako úplně nepřidá u kanadských novinářů. Pořád si myslím, že tam ještě trošičku ta bariéra je. No a ale to je opravdu výjimečný, skvělý brankář, k němu má ten tým jako mnohem větší klid. Oni mají výborný obránce, ale ty si ještě víc dovolej, když vědí, že je za nima takovejhle golman. A ten tým je dobře vyvážený, mají šikovný hráče v útoku, který furt ještě si myslím, že jdou nahoru, že hráči jako Forsberg, Johansson, že prostě jako furt ještě se zlepšujou a budou se zlepšovat. Takže já bych se moc nedivil, kdyby bylo v stejný finále jako loni. Na druhou stranu, ono v tom Stanley Cupu se může stát hodně věcí, zraní se jeden, dva hráči, ta soutěž je dlouhá, si to málo kdo si uvědomuje, že se vlastně hraje skoro dva měsíce, nežli jako někdo nakonec ten pohár zvedne nad hlavu, takže ještě pořád si myslím, že jsou to takové jako spíš jako předpovědi, které tady můžeme rozvíjet, ale ten Pittsburgh a ten Nashville opravdu mají jako hodně velký předpoklady pro to, aby to zase dotáhli do finále. Já nechci přímo Nashville srovnat s Kometou, ale v loňské sezóně mi právě přišlo, že Nashville sedělo ta pozice toho outsidera, kdy začínal venku ve všech sériích a když si udělal náskok, většinou dokázal vítězit. Letos jde do playoff úplně v jiné pozici, jde v pozici, jestli ne favorita na celkové vítězství, tak minimálně velkého favorita na účast ve finále
a na západě si myslím, že si získal takovou auru nechtěného soupeře, kdy tomu týmu se vysvětlně chcete vyhnout. To nepříjemné domácí hlediště v Nashvilleu, to pocítí každý soupeř, a zejména potom brankáři, kteří tam jsou různě jako vykřikováni a podobně hledištěm. Takže já jsem zvědavý, jestli v Nashville zvládne tu roli, tu novou roli toho favorita v těch sériích. Ve chvíli, kdyby se mi to nedařilo a například teď v tom prvním kole Colorado, byť to kliše nesnáším, tak nemá co ztratit, protože může skutečně jenom překvapit. Colorado se dostal na poslední chvíli do playoff a může ten Nashville jenom potrápit a ve chvíli, kdy se Nashville nebude dařit, tak se může dostat do komplikací, ale přesto si myslím, že, a budu teda souhlasit s Karlem, že Nashville typuji na cestu až do finále Stanley Cupu. Nashville výborný ještě posílil Okela Turese, takže má teďka čtyři velmi solidní centry. A k jejich obraně, oni hrajou nejen skvěle dozadu, měli jedny z nejlepších čísel v průměru jako gólů obdržených na zápas, ale obránci Nashvilleu dali nejvíc gólů ze všech týmů NHL. To znamená, že oni jsou skvělí jak dozadu, tak dokážou podpořit i útok. Oni nemají jako nějakou vlastně jednu obrovskou hvězdu dopředu, ale oni mají 6-7 prostě hráčů, kteří dokážou rozhodnout zápas. Nejsou to mega hvězdy, ale jsou to prostě velmi solidní hráči a tohle to, že nespoléhají na jednoho hráče, který se právě může zranit a může úplně změnit koncept celé série, je pro tu dlouhodobou soutěž podle mě docela určující. A já, když koukám na ty soupeře na západě, tak v tuhletu chvíli tam nevidím nikoho srovnatelného. Samozřejmě, že když se nějakým způsobem rozstřílí Laine a Winnipeg třeba potom na ně narazí vlastně ve druhém kole, kdyby vyřadil Minnesota, vyřadil Colorado, tak je může potrápit, protože zase Winnipeg, teď už spekuluju druhé kolo, ale Winnipeg je skvělý na přesilovce, zejména Laine, a Nashville je nejtrestanějším týmem celé NHL. Strávili víc než 11 minut v oslabení každý zápas, což je něco, co pokud chtějí se dostat znovu do finále a chtějí kohokoliv, i ten Pittsburgh, porazit a jakoby pozvednout ten grál konečně teda, tak oni musí právě tohleto odstranit. Tohleto, myslím, že právě jakoby hra v oslabení je největší slabina Nashvilleu a jak proti třeba právě proti Winnipegu, tak v tom opakovaném finále, o které tady mluvil Karel, proti Pittsburghu by to bylo naprosto smrtící. Pittsburgh má naopak nejlepší přesilovku a v tu chvíli, pokud bychom teda věřili jenom číslům, by měl ten Nashville velký problém. Ale jinak pro mě je to, jakoby na západě je to jasná jednička. No a tam je výborný postřeh o těch obráncích, no to je přesně to, co potřebujete pro to, aby ten tým mohl hrát moderní hokej, kdy prostě nemá obránce na bránění jenom, nebo především, ale prostě to jsou hráči dopředu, dozadu, Saben, Ellis, Romaniosi, to jsou prostě opravdu hráči, který strašně chybějí českýmu hokeji. My prostě nemáme takovýhle backy a strašně to ubližuje vlastně celý tý hře, protože ty útočníci samozřejmě můžou být strašně šikovní, můžou to být střelci a tak, ale v okamžiku, kdy oni nedostanou v pravý okamžik přihrávku do jízdy, nebo prostě opravdu někdo nedokáže zavřít to útoční pásmo, nedokáže vystřelit od modrý tak, aby nenastřelil prvního blokujícího hráče, což se bohužel tomu českému nároďáku stává na těch velkých akcích moc často, no tak to prostě je hrozně těžký. No a ten Nashville, to je přesně jako prototyp. I ten Pittsburgh, i Nashville jsou pro mě jako prototypy moderního hokejového manšaftu a touhletou cestou myslím, že jakože svět pádí, no, protože oni i v té NHL se učí od šampionů. Když někdo vyhraje, je úspěšný, tak všichni ho kopírují, všichni ty týmy chtějí hrát podobně a proto prostě tímhletím směrem pádí světový hokej a přijde mi, že je to dobrý recept a návod i pro nás. V západní konferenci nezvládl závěrečný finish o postup trochu nečekaně Dallas a na jeho úkor si zahráli o poslední volné místo Colorado se St. Louis. Hvězdy z Texasu se přitom mohly opřít o papírově vyváženější tým než například Lavina z Denveru. Kde hledat, Tomáši, příčiny krachu Dallasu? Tak možná kromě Chicago a Edmontonu je Dallas pro mě největší zklamání na západě. Já jsem Dallasu věřil hlavně teda v tom závěru. Potkala je série 8 proher v řadě v tom nejkritičtějším období nějakých 15 zápasů dokonce. Chvíli, kdy naopak Colorado, St. Louis šlapali a bírali výhry jak na běžícím pásu a hnali se za tou divokou kartou, tak Dallas vlastně stagnoval a postupně se tou tabulkou propadal a už tu ztrátu nedohnal. Kritickým momentem si podle mě byla zranění brankáře Bishopa. Poté, co nastoupil Kari Lehtonen, tak tam si myslím, že bylo hodně znát, že to není ta týmová jednička, na které tým by měl stát. A Dallas potom taky dojel na to secondary scoring. Ta čtveřice Seguin, Ben, Radulov a Klingberg byla strašně odskočená a vlastně ten druhý sled, tam byla hrozná díra a na mátkově Jason Spezza, perfektní útočník, technik,
nazbíral nějakých 26 bodů za celou sezonu. To je strašný pokles produktivitě. Radek Faxa, ten měl náběh na lepší sezonu než měl loňskou a taky to vlastně nedopadlo, vyrovnal jenom to svoje bodové maximum. A ta sázka na Martina Hanzala se ukázala jako lichá, nevyšla, bohužel. Martin Hanzal odehrál polovinu soutěže a bodově se vlastně drápil a tak jako pabirkoval ve čtvrtém útoku, takže velké zklamání pro mě je Dallas a mají teda na čem pracovat přes leto. Přitom, když angažovali kouče Hitchcocka, tak jsem si říkal, že ten je tam postaví do latě, že pokud je hráče úplně neotráví, což taky umí, jednou vyprávěl Martin Ručinský, že jako nejhorší angažmá, co zažil, takže bylo pod Hitchcockem, protože s těma hráčema hrál jak Stiga hokej, že prostě směli jezdit jenom ve vyhrazených prostorech a když je opustili, takže bylo zle. Ale on určitě změnil samozřejmě pohled na hokej v průběhu let a je to velice uznávaný kouč a velice chytrý chlap. Myslím, že já to nebudu interpretovat úplně přesně, ale je to asi první tým po 10 letech nebo dokonce od velké výluky, který když měl po nějakých 65 zápasech, měl 80 bodů, že nepostoupil do playoff. Takže prostě opravdu oni měli tu krizovou chvíli vlastně úplně v ten nejhorší možný okamžik a přestože třeba Radulov měl snad jako možná budově i nejlepší sezónu v NHL vůbec, tak prostě to i takový hráč jeho formátu nedokázal ten tým jakoby strhnout, aby dokázal ty zápasy vyhrávat v tu chvíli, kdy to bylo potřeba nejvíc. Zajímavé souboje na západě slibují duely pacifických týmů s překvapením sezóny z Vegas. Golden Knights narazí na Los Angeles Kings, Anaheim zase změří síly se San Jose. Jaký charakter by mohly tyhle série mít o to a kdo podle tebe postoupí dál? Las Vegas je pro všechny samozřejmě úžasný příběh od začátku až do teďka. A opět jsou v té samé pozici, jaký byl vlastně jako na začátku sezóny, nevěřím prakticky nikdo. Vlastně ani já jim moc nevěřím, ale tam jde o to, že oni jsou sice jednička v té pacifické divizi, ale proti sobě mají LA, což je neuvěřitelně zkušený tým. Jádro toho kádru pomoto je prostě dvě vítězí ve Stanley Cupu. Jsou skvělý směrem dozadu, což je v playoff hrozně důležitý. A Quick je opět jakoby v golmanské formě, jako třeba právě v těch vítězných ročnících. Ale Vegas to může právě strhnout tím, že nemusí se stresovat tím, kdyby vypadli. Protože pořád prostě ten příběh bude úplně úžasný a to, že prostě se to skončilo v prvním kole playoff. OK, lidi každý počítal, že budou 15. v konferenci. Hlavně to je tým, který se je schopen neuvěřitelným způsobem zlepšovat. Teď vlastně většina toho kádru, včetně golmana Fleuryho, si vlastně jako vylepšila prostě svoje jako nejlepší sezóny v kariéře. Fleury chytal 13 let v Pittsburghu, který byl vlastně konstantně skvělý, konstantně to byl vlastně tým, který měl na Stanley Cup, ale nejlepší čísla v sezóně má prostě až ve Vegas, což je vlastně něco jako naprosto nepředstavitelného. Oni nemají co ztratit, si myslím. Oni nejsou favority série, ani podle zámořské analytiku, ani vlastně ty hráči jako to berou, takže jako zase nám nevěříte, vám to ukážeme. Ale jakoby oni favoritem nejsou, takže to by jakoby mohlo je hnát dopředu a oni jsou mnohem ofenzivnější tým než LA, to znamená, že když se jim podaří Los Angeles přestřílet a zároveň uhlídat Kopitara, tak to Los Angeles už nemá jakoby, nemá tolik prostě jakoby jiných možností, jak s tím zápasem bohnout. Ale celkově v té sérii vidím právě jako favorita spíš LA tím, že má zkušenější obranu a dokáže hrát ten playoff hokej, protože už ho prostě nikdy hrál. To prostě to Vegas jako to v té první sezóně prostě jako ono ty zkušenosti z playoff prostě mít nemůže. I když ty individuální hráči třeba to playoff už hráli, ale ten tým playoff nikdy nebyl, protože hraje první sezónu a to se prostě jako pravděpodobně projeví. No a co se týká Anaheimu a San Jose, pro mě je to skoro jako nejvyrovnanější série z celého playoff. Tam totiž tomu asi může dopadnout jakkoliv. Na jednu stranu San Jose nemá úplně formu, prohráli 5 zápasů v řadě na konci a vlastně přišli o tu výhodu domácího prostředí, když je přeskočil Anaheim, který od poloviny sezóny vlastně hrál skoro o playoff tím způsobem, že oni byli někde na úrovni Edmontonu, 6. 7. místo v divizi a prostě museli se škrábat nahoru, protože měli spoustu zraněných hráčů, ale podařilo se jim to a ten lauf jako na konci vlastně vynesl až nakonec na druhé místo. Myslím si, že San Jose, řekněme, má víc hráčů, kteří jsou schopní rozhodnou zápas, který jsou schopný bodově přispět. Mají 13 hráčů z 20 toho základního kádru, se dostal přes 30 bodů v základní části, což se žádnému jinému týmu v NHL nepodařilo mít tolik hráčů jako na takovéhle úrovni. Což si opět myslím, že právě v té situaci, kdy v playoff vypadne jeden hráč, tak u toho San Jose to nemusí být takový problém. Jako by se nedej bože stalo něco s Ryanem Getzlaffem, tak Anaheim je to samozřejmě složitější, ale to je pro mě 7. zápasová série, kde ten 7. zápas v tom Anaheimu se vlastně může stát jako úplně cokoliv. Ještě jenom napadá s tím příběhem toho Vegas, tak já být majitel Florida Panthers, tak si asi
trhám porost na hlavě, pokud teda tam nějaký má, protože když si vezmete, tak koučuje vlastně Vegas Gerard Galán, který se velice pochvaloval spolupráci s Jagrem na Floridě, tam to, že výborně klapalo, oni se pod ním dostali do playoff a pak ho uprostřed té další sezóny dost jako skandálně vykopli. Teď tenhle ten jako uznávaný kouč, po kterým samozřejmě to Vegas hnedka skočilo, tak má obrovský vliv, obrovský zásluhy na tom úspěchu. No a dva velmi dobrý hráči, Marcheseau a Riley Smith, taky vlastně ta Florida pustila a oni pak jako zářejí Vegas. No. Ten tým je opravdu jako velice, to je plný jako překvapení a jako hezkých příběhů. No. I to, že ten první zápas vládli, vyhráli na tele 1-0, to, že pak jako tweetuje André Agassi, tenista, který pochází z Vegas, jako hrdej rodák tam, takže tweetuje nějaký obrázek, jak vyhlavičkovává puk jako Marc-André Fleury, tak jako dokazuje, že tam opravdu to město pobláznili, i když tam vlastně podle mě v hokeji před 5 lety nikdo nic nevěděl. Jo. Tak je to fakt jako kouzelný příběh. No. Východ nabídne 2 hlavní taháky, pensylvánské derby a duel originální šestky mezi Bostonem a Torontem. Vyhrocený souboj mezi Pittsburghem a Philadelphia se zopakuje po 6 letech, když tehdy padlo v 6 duelech celkem 650 branek a nouze nebyla ani o bitky největších hvězd na obou stranách. Tomáše, myslíš si, že se dočkáme něčeho podobného taky letos? Z mého pohledu Philadelphia se potřebuje dostat Pittsburghu pod kůži. Pokud Philadelphia nějakým způsobem nerozhodí pittsburghské hvězdy v jejich hře, tak si myslím, že prakticky nemají šanci. Navíc, když k tomu připočítáme i to, že Pittsburgh má lepší osobnost brankovišti, kdy Matt Murray podá ty nejlepší výkony právě v playoff. Ty základní části tam většinou bojuje se zraněními a podobně, není úplně přesvědčivý, ale potom v playoff dokáže tu bránu zavřít, což ukázal teda i v tom prvním zápase. A naopak ve Philadelphia tam se golmani letos střídali a Brian Elliott, byť teda je zkušený, tak vlastně do konce základní části prakticky laboroval se zraněním a teď jde do playoff bez nějaké výraznější herní praxe z letošní sezóny, nebo aspoň teda z toho závěru. Na střelce sice Petr Mrázek, ale ten také nepodává vždycky nejvyrovnanější výkony. Většinou je perfektní, anebo je naopak jako slabý, takže tam Philadelphia jako taky tlačí bota, si myslím. Ale pokud by Philadelphia dokázala využít například domácí prostředí, kde bude toto pověstné oranžové peklo, tak by tu sérii mohla trošku jako protáhnout a třeba se dočkáme vyrovnané série až do posledního zápasu, ale přesto si myslím, že Pittsburgh si to uhraje a postoupí dál. A tam je fakt obrovská síla těch útoků Penguins, protože oni že ho získali ještě Brassarda z Otavy, takže mají prostě opravdu zase tři skvělý centry, který by jinde klidně mohli hrát prvního centra a pokud prostě ten Pittsburgh jako nepotká nějaký neštěstí, tak se bude opravdu hodně těžko zastavovat. Duel Boston-Toronto je pro mnoho fanoušků NHL další vysněnou sérií. Oba týmy se spolu střetly naposledy před 5 lety a v 7 zápasech se radoval celek ze Spojených států. Klub z kanadského Ontária je ale se svými mladíky o rok zkušenější a letos se očekává, že Toronto prvního soupeře v playoff potrápí ještě víc, než jak to pocítil v loňské sezóně Washington. Jak se ti, Karle, zamlouvá obroda Maple Leafs a věříš jim v souboji s Medvědy z Bostonu? No pro mě Boston asi největší překvapení sezóny, jak se dokázali dát dohromady a jaký pokroky tam vlastně udělali ty mladí hráči, jako Charlie McAvoy nebo vlastně i David Pastrňák je zase o roku lepší. Ale jako Toronto, to je pro mě opravdu jako úkaz, protože po jako mnoha letech, 10-12 letech, kdy ten klub vlastně fakt jako tápal, ačkoliv to je vlastně nejcennější, finančně nejúspěšnější klub v celé lize, nebo dlouhou dobu byl, tak oni prostě nebyli schopni dát dohromady funkční tým. Ale myslím si, že to opravdu jako vzali za dobrý konec, když angažovali Shanahana, Lua Lamoriela a Mikea Babcocka. Těžko hledat v Severní Americe jako lepší mozky, který by prostě měli ten klub postavit na nohy, nežli tyhle tři, takže jako myslím, že ty to opravdu jako dali dohromady v překvapivě rychle. Myslel jsem si, že to bude trvat trošku díl, ale už teďka prostě je ten tým výborný a na vzestupu a určitě ještě si myslím, že to jako nemá ten vrchol, nebude mít letos, ale už letos může být velice nebezpečný a já jsem se třeba bavil s Robertem Reichlem, který jezdil za Kristiánem, za synem, sledoval ho tam v juniorský lize a zároveň chodil na hokej i na západě, na Edmontonu a v Calgary i se stavil na východě a právě viděl Toronto a byl z nich úplně unešený, že prostě to je přesně jako ten moderní hokej,
postavený na mladých hráčích. Mike Babcock je podle mě jeden ze tří nejlepších koučů na světě. Kromě toho, že je velice chytrej a nesmírně přísnej, tak je tak strašně poctivý. Vždycky říkali kluci v Detroitu, že byl první na zimáku, že byl třeba v 7 ráno, že už byl na zimáku, že opravdu to není takový ten coach, který se postaví na střídačku a veme si žvejku a teď to tam bude jako koučovat, že fakt je velmi, velmi poctivý v těch přípravách a že to bude strašně vážně a myslím si, že se to opravdu odvíjí od těch tří chlapů, který jsem jmenoval na začátku, že ten klub opravdu postavili do latě a myslím si, že Maple Leafs a Winnipeg Jets, že mají asi největší budoucnost, aspoň takhle co rychle dokážu rekapitulovat, že pokud prostě neprorazí letos, což myslím, že tam furt jsou jako větší favoriti, tak během 2, 3, 4 let prostě fakt budou úplná špička. Na konci základní části oznámili konec profesionálních kariér tři zástupci draftového ročníku 99. Poslední zápasy v NHL odehráli švédští bratři Daniel a Henrik Sedinové, kteří strávili celou kariéru v Canucks a také český kanonýr Radim Vrbata. Všichni tři se na určitý čas dokonce sešli v jednom útoku. Jakou stopu zanechala švédská rvočata ve Vancouveru a jaký odkaz zůstal po jednom z 10 českých hráčů s tisícovkou startu v NHL? Já si myslím, že dvojčata, i když tam chybělo to jedno vítězství ve finále Stanley Cupu proti Bostonu, kdy vedli 3-2, vedli 3-2, prohráli 3-4, takže vlastně oni tu svoji misi úplně jako nekorunovali, tak já si myslím, že je tam milujou, no, protože oni zaprvé teda jsou to samozřejmě jako skvělí hokejisti s úžasným příběhem, jak se prostě dva kluci z Ernst Kelzvíku dostali do jednoho klubu NHL, jak je prostě dokázal Brian Bark draftovat, jak to dokázal zařídit, protože to vlastně byla Mission Impossible, to skoro nebylo myslitelné, aby prostě dva v podstatě stejný hokejisti šli na druhém a třetím místě a draftovali jeden klub, takže ten příběh je fakt úžasný. Ale oni opravdu, aspoň z toho, co jsem jako slyšel a četl, tak opravdu jsou jako strašně fajn chlapi, no, že třeba zrovna ten Radim Vrbata mi vyprávěl v rozhovoru 10 minut jenom o Sedinech, jak když tam poprvé přiletěl, takže na něj čekali na letišti, že ho vozili po městě, že mu všechno ukázali, že než se tam prostě jako zorientoval, tak mu dělali v podstatě taxikáře, všechno mu poradili, kde je jaká banka, kde to prostě jako zařídit, školka pro děti, jo, že prostě všechny tyhle ty věci, to, přitom by se dalo říct, že jako oni by mohli být ty superstars, jo, který jakoby si tam jako tak drží tu svoji pozici hvězd a může být ukradený, jestli prostě přišel nějaký hráč nebo nepřišel, ale ono to prej fungovalo, takže každý, kdo nový, kdo přišel, takže ho prostě Sediní prostě přijali v kabině a chovali se hrozně vstřícně. Další věc je samozřejmě to jejich hokejový umění, protože já to ten Radim Vrbata taky popisoval, když jsme se o tom bavili, že oni prostě jsou naprosto originální jako v překonávání obran, že dřív byli nějaký Legie, Skázy, Lindros, Leclerc, Renberg, který to prostě bourali, že jo, nahodili půk a přes 2-3 hity se k němu dostali zpátky a dohrnuli to do brány, nebo prostě byl Jaromír Jágr, taky, že jo, fyzicky dominantní hráč, který byl hrozně silný, zároveň k tomu vybavený, takže měl ty svoje individuální průniky, kličky. A to tyhle ty dva vlastně, ty oni nepotřebovali dělat kličky, oni nepotřebovali nikoho zbourat, oni si prostě dokázali tak geniálně přihrát, dokázali to tak jako vyťukat, ty narážičky, viděli se navzájem, ani se nemuseli vidět. Já nevím, jestli prostě to je tím, jak se říká, že ty dvojčata jsou navždy spojený, tak jestli prostě opravdu mezi nima byla nějaký spojení, nějaká intuice, že oni věděli, kde je ten druhej. Takže spousta těch diváků v tom Vancouveru ještě i po těch třeba 15 letech jako se byla schopná divit, pane bože, jak oni tohle viděli, jak tohle dokázali, jak to udělali. A ten Vrbát asi hrozně pochvaloval tu spolupráci s nima, no, že opravdu jako k ním velmi dobře pasoval a že oni mu jako přidělili tu roli toho střelce. On říkal, jako já bych kolikrát taky třeba ještě přihrál, ale já jsem viděl, že kdybych přihrál, tak se u přihrávku jem, protože oni by mi to zase ještě vrátili před tu prázdnou, jo, a takže oni byli velice, velice originální, velice oblíbený a i když ten Vancouver pořád čeká na ten Stanley Cup, pořád to nevyhrál, byl třikrát ve finále, ani jednou na ten pohár nedosáhnul, tak si myslím, že na ně budu vždycky vzpomínat hezky a ta jejich rozlučka byla opravdu jako dojemná, no, to by opravdu jako člověk uronil slzu. No, očekávám, že Vancouver vyřadí jejich drezy pod strop arény, tam to si myslím, že jako téměř jako jistota. V klubové historii si myslím, že se zařadili vedle Trevora Lindena například. Možná, že ho i svým způsobem překonali a to se třeba docení až časem, ale protože skutečně strávil celou kariéru ve Vancouveru a dělali všechno pro to, aby ten Stanley Cup pro Vancouver získali a v minulosti měli možnosti odejít z klubu, ale přesto zůstali, takže to se v Severní Americe vždycky cení. No a co se týče Radima Vrbaty, tak já si myslím, že to je možná nejméně doceněný hráč, teda český hráč z té desítky, která nastoupila k více než tisícům zápasů
v NHL. Jste z té přímé zlaté generace, ale je vlastně nějaký ten pár let posunutý. On má zlato z juniorského šampionátu 2001, jestli se nepletu, a potom teda byl i ve Vídni 2005 s Ačkem, ale vlastně hlavní žeň zlatou, tak ta ho vlastně minula. A potom v NHL přesto dokazoval prostě tu svou výjimečnost, hlavně teda střeleckou, a možná, že po Milanu Hejdukovi bych řekl, že to je takový druhý ryzí střelec v NHL z českých hráčů. Měl trošku smůlu na kluby vlastně. On začínal v Colorado, potom co odcházela ta jeho velká generace, co vyhrál dva Stanley Cupy, a vlastně svoje nejlepší roky, vyjma té sezóny, kdy byl ve Vancouveru právě se Dynama, tak prožil ve Phoenixu v Arizoně, prostě což je tým, který prostě, kdy jako on tam byl relativně hvězdou vedle Shane Douna, ale jako nedokázal tam úplně jakoby prodat všechno to, co jako prodat mohl, že ten tým prostě neměl na to, aby ho jako lépe podpořil, když to řeknu jako jednoduše. To znamená, že on má sice hezký čísla, ale kdyby měl tým, který by ho dokázal lépe využít, což se bohužel nestalo, tak by podle mě měl ještě lepší kariéru, než měl. Conor McDavid zvítězil v kanadském bodování NHL a stal se po 17 letech prvním hráčem, kterému se povedlo Arthur's Trophy obhájit. Ani jeho 108 bodů, ale tápajícímu Edmontonu do bojů o Stanley Cup nepomohlo. Oilers byli mimo hru postup prakticky od poloviny sezóny. Má podle vás poslední reinkarnace Wayna Gretzkyho letos šanci vyhrát i Hartovu trofej pro nejužitečnějšího hráče ligy? Nepsané pravidlo říká, že ne, protože co pamatuju, tak jediný, kdo vyhrál Hartovu trofej, aniž by se dostal do playoff, byl tuším Mario Lemieux. Jeden ze svých první sezón, kdy ještě Pittsburgh měl před tou svou slavnou chvilkou začátku 90. let. Ono je spousta hráčů, kteří zažili skvělou průlomovou sezónu, třeba Hall po tom, co odešel z Edmontonu do New Jersey, tak vlastně to, co nikdy nedokázal úplně prodat v Oilers právě, tak teďka on z poloviny dotáhl New Jersey, kterému taky nikdo nevěřil dotáhnout do playoff. To je pro mě třeba jako větší kandidát. Spekuluje se o McKinnonovi třeba z Colorado, který taky svým způsobem průměrný tým dokázal pozvednout na jinou úroveň, a přece jenom, i když ten McDavid udělal to samý s Edmontonem, že on vlastně jakoby táhl jako jediný ten tým, tak zatímco Colorado a New Jersey v tom playoff jsou, tak Edmonton není. Já mu víc věřím rozhodně v trofej teda Lindsayho, protože tam hlasují samotní hráči a tam jakoby řekněme ty nepsaná pravidla a to, jak se to uděluje, jsou trošku jiná, ale Hartova trofej asi bude letos v jiných rukou, si myslím. No, ona tam ta definice je, že to je hráč, který byl nejužitečnější pro svůj tým, jo, takže vlastně on, kdybychom se drželi té definice, tak samozřejmě jako McDavid byl, když Oilers vyhráli, tak většinou to byla, skoro vždycky to bylo jako dílo Conora McDavida. Na druhou stranu přesně přihlíží se nejvíc jako k úspěšnosti toho týmu. Takže já si osobně myslím, že určitě Hart Trophy nedostane. A k těm kandidátům, který už si zmínil, tak bych ještě přidal Claude Giroux ve Philadelphia, který měl 100-bodovou sezónu a byl opravdu klíčovou postavou Flyers. A ten je teda do playoff dotáhnul. A tak toho si myslím, že ještě bychom taky mohli brát mezi ty žhavý kandidáty. Já si myslím, že letos je to možná nejméně přehledné za poslední roky. A souhlasím tady s těmi jmény, která padla. Z mého pohledu asi možná trošku vyniká ta série Taylora Halla, ta bodová série 26 zápasů, kdy pokaždé dokázal bodovat. A bylo to právě v té druhé polovině sezóny, kdy se lámal chleba a byť teda společně s brankářem Kincaidem, takhle on měl asi tu největší zásluhu na tom, že New Jersey se dostal do playoff. Takže z mého pohledu možná by mohl vyhrát Taylor Hall. Tak to je z dnešního dílu Hokej Focus podcastu všechno. Děkuju Karlovi, Otovi a Tomášovi a vám posluchačům, že jste nás doposlouchali až do konce. Pokud to pro vás nebylo poprvé a naposledy, tak nás můžete najít v podcastových aplikacích na všech mobilních zařízeních a každý nový díl se vám automaticky stáhne a můžete ho poslouchat i offline. Zároveň nás naleznete samozřejmě na webu čtsport.cz a odebírat nejenom hokejové, ale i další sportovní podcasty můžete taky na SoundCloudu nebo YouTube, kde nás najdete pod lavičkou ČT Sport. Na všech sítích nám můžete zaslat taky vaše náměty a připomínky a pokud se vám naše podcasty líbí, tak budeme moc rádi, když je budete sdílet dále do světa. Mějte se hezky.